Ahoj, vítám vás u vyhlášení soutěže o dvě hry na Steam. Vybereme dva náhodný výherce. Každý získá po jedné hře na Steam. Mohli jste vybírat mezi Rastem a CSkem. Za prvý bych vám chtěl moc poděkovat za sdílení a lajkování tohoto videa. Jestli ho tak šířili, má 173 zhlédnutí. Do soutěže se zapojilo 33 lidí. Všechny soutěžící jsem přepsal do Google dokumentu. Tady jsou všichni. A jak bude probíhat samotná soutěž nebo vyhlášení soutěže? Na stránce random.org, to je generátor náhodných čísel v našem rozmezí, který si tam zadáme. Takže tady dáme 1 až 33. Když kliknu na generate, tak mi tady v rezultu vyskočí náhodné číslo v tomhle našem rozmezí. A co to číslo, co tady vyskočí, přejdeme do tabulky a najdeme, kdo se pod tím číslem nachází, a ten vyhrál jednu hru. Takhle to pak zopakujeme s tím druhým. Takže asi jdeme na to. Takže první výherce je číslo 13. Marc TV. Já se tady jenom podbarvím. Takže Marci, moc ti gratuluju. Tak mě kontaktuj. A druhý výherce bude číslo 24. To je Nick1LP. Co taky tady podbarvím. Niku, prosím mě taky kontaktuj. Marci a Niku, kontaktujte mě na Steamu, Facebooku, YouTubeu. Odkazy budou v popisu videa. Takže gratuluji výhercům a těším se na u dalšího videa. Čau.